Co? No. Vypni to. Si koukám, jak se koukáte. Jdeš do píči. No, neříkej. Jdi do hajzlu, ty čurá. Strčím do prdele automovku, vole. Vypalím ho na máš. No, procházka spí zase. Do píči! No. Nespát. To vás má jako straší, procházka vás Nespát. Pozor, procházka straší. Zbijeme. Zbijeme to. Ty mám obtíky. Mám obtíky. Já to zůstanu. A takovou kypu čum, takhle zřejmě takhle stát. On tady těma těma kloubama. Jak to bolí, jo, píči. No, dobrý. Mám obtisklý, tady je. Mobil ale schodil. A, já to pálí. No, procházka, no. No já.